kolegové, pěkně vás vítám. Poprosím, že by tam někdo laskavě zavřel dveře. Budeme pokračovat v tom kurzu Člověk jako osoba. Minule jsme hovořili o stárnutí, o časovosti a dějinnosti. Pardon, mě zase někdo telefonuje. A dnes bych rád mluvil o tom, jak se časovost projevuje na našem životě, to jest o stárnutí a o jakémsi úběžníku nebo limitě toho individuálního stárnutí, což je smrt. To jsou témata, o kterých se málo kdy hovoří veřejně. Není už dnes ani smrt, dnes už není tabuizovaná. Nicméně, jak si převládá takový ten dojem, jakože konec konců správný, že té smrti je třeba se bránit, je třeba ji odkládat a tak dál. A vlastně, jak si ten obecný ideál je spíš stále ideál toho věčného mládí, které, což samozřejmě je, jak si představa trošku neproveditelná, že? Je to vidět už na tom, že už jsme tady o tom několikrát hovořili a je to jeden z důvodů, proč se snažím ten výklad spojit také s tou fyziologickou stránkou člověka, která nepochybně se jaksi nevratně mění velmi zajímavým způsobem. Člověk, který začíná tou plastickou neurčeností, že malé dítě se může naučit mluvit jakýmkoliv jazykem, když se na něj bude hodně mluvit, může se naučit všechno možné. Postupem života vlastně si pořád, tak aby člověk uspěl v dnešní společnosti, musí se stále víc specializovat, to znamená odřezávat si všelijaké ty možnosti, které si nevybral nebo které se mu nezdají hodné. A tak už z tohohle důvodu se jaksi člověk nevratně mění, ale také fyziologicky. Tak některé orgány přestávají fungovat, dochází k jakémusi tvrdnutí, dřív se říkalo skleróza. Skleróz znamená tvrdý. A také běžně v hovorové řeči říkáme, že někdo je natvrdlý. A nějak to spolu souvisí s tím sklerotickým stavem, který právě spočívá v tom, že určité orgány, tedy v daném případě cévy, které jsou pružné a plastické, postupem času tvrdnou a přestávají být schopny se přizpůsobovat. Tak to by se dalo říct, to myslím, že platí všeobecně pro tu, že člověk v dětství a mládí se nejdřív jakoby fyzicky rozvíjí, ale pak se jakoby specializuje a vlastně ztrácí tu schopnost přizpůsobení, pružnosti, podajnosti a tak dále. A něco podobného asi bychom mohli říct, jo, je to hezky vidět na kůži starého člověka, která je vrásčitá ne proto, že by taková musela být, ale protože ztratila tu pružnost, která dříve jí byla schopná se stáhnout a roztáhnout podle potřeby. Tak starý člověk už tuhle schopnost ztrácí a tedy má charakteristickou kůži starého člověka. Pro nás ještě významnější samozřejmě jsou ty změny, které probíhají v oblasti, řekněme, mysli, mentální. A především týkají toho, že člověk během života sbírá a hromadí zkušenosti a dovednosti. Většina věcí, které člověk dělá, když je dělá jakž tak cílevědomě, tak vedou k tomu, že se něco naučí. Že získá zkušenost, získá vědomosti a tak dále, které ovšem také znamenají, že něco nějak je a už to není jinak. Že to, že člověk nabíde nějakou vědomost, znamená také, že se jaksi přestane moc starat o to, jestli náhodou ta věc není jinak. A samozřejmě, že v životě toho jinak dělat nemůžeme, musíme se naučit. Ale starší člověk, když se podívá na učebnice svých vnoučat, tak
žasne nad tím, že všechno je jinak, zejména v přírodních vědách, kde by se řeklo, že to všechno přece, se přece nic nemění. A když si dneska přečtete odborný článek o vodě, tak je to něco úplně jiného, než to, co jsme pod vodou si představovali dříve. A s tím také souvisí, že jak to hezky říká Hegel, ten starý člověk musí dokonce jaksi umřít také proto, že už všechno ví, všechno umí a všude byl. Že ztrácí zájem na tom, co je na životě zajímavé. Ztrácí zájem na tom, co je nové a co je jiné. Je víceméně spokojen s tím, co má. A celkem přirozeně se také těm novinkám nějak brání. Od toho se celý život něco učil, samozřejmě, že než aby. No, k tomu se dnes jak si snažíme všelijak bránit, ale je třeba si uvědomit, že to je jaksi legitimní postup. Na tom není nic jakoby chorobného, nebo no, prostě přirozeně ten organismus se jakoby zaběhne na určité stereotypy, fyzicky i mentálně se obrní, upevní a jako špatně snáší, když se věci příliš rychle mění. A z toho také plyne, že na té rovině, řekněme, duševní nebo duchovní, starý člověk bývá na jedné straně vyrovnaný, to znamená, je jakž takž spokojen s tím, čeho dosáhl a co čím je, a netrpí nebo nemusel by tolik trpět nějakými komplexy zneuznání a nevím všeho, že nemusí nutně vstupovat do všech možných nesmyslných soutěží, do kterých ho ta společnost tlačí a tak dále. A to je jistě velmi důležitý korektiv k té zuřivě soutěživé náladě moderních společností, kde, jak říká klasik, kdo chvíli stál, už stojí opodál. To vypadá pěkně, ale jako ty důsledky nejsou úplně vždycky žádoucí. Ale na druhé straně, takže ta určitá vyrovnanost nebo jakési větší možná asi sebejistota, kterou by člověk mohl ve stáří si dovolit. Na druhé straně samozřejmě souvisí také s tím, že ten člověk, starý člověk, jak si je zvyklý na určitou rutinu, kterou nerad mění, moc se nezajímá o to, že by věci se daly dělat jinak, a že a mívá často takový ten poslední, ta nejdůležitější přání, aby ho všichni nechali na pokoji. Tak to je Levinas to říká moc hezky, říká, že být starý, to znamená být zakrámovaný sám sebou. Všude tam vevnitř máme sami sebe a ten se tam chovají jako krámy, jako překážky. Nemůžeme se tam ani hnout, protože jsou tam všude ty krámy našich zkušeností, vzpomínek a tak dále. Tak. Tomu stáří vždycky znamenalo určitou životní etapu, obvykle začínala tím, když se, řekněme, děti oženily nebo se začaly děti stavět na vlastní nohy, tak ta starší generace se považovala za starou. Tam začíná to stáří. Dnes ten fyziologické stárnutí se hodně změnilo, takže dnes žijeme mnohem déle, ještě po té ztrátě reprodukčních schopností a jiných věcí. Takže je zřejmé, že to stáří není jenom sociální záležitost. A staří lidé ale v lidských společnostech od nepaměti hráli dost významnou roli.
A to tím víc, čím jakoby sofistikovaněji nebo jemněji byla ta společnost organizovaná. Nehráli moc velkou roli ve vojenství, ve válečnictví, ale naopak ve správě obce, v tom, čemu bychom dnes řekli politika, hráli vždycky dost velkou, velký význam, podobně v odborném životě a tak dále. A vždycky se jim přisuzovaly určité schopnosti. I tohle, takže se nám zachovalo v pojmech moderních, se nám zachovalo to přesvědčení, že vlastně vláda patří starým lidem. Třeba označení senát. Senex znamená stařec. Senát je shromáždění starců. V českých pohádkách najdete těch 12 starců, kteří někde sedí v lese a určují osudy své země. Máte v církevní nomenklatuře je to v tom označení presbyter. Presbys znamená starý řecky. Takže jak si ti, kteří společnost vedli, mezi těmi, kteří společnost vedli, zejména v míru, hráli ti staří dost významnou roli. Zase to není úplně lidský vynález. Byli etologové, byli nadšení, když se ukázalo, že takhle to dělají některé druhy šimpanzů, které nevede ten nejsilnější samec, ale samec, který je šedivý. Ti, myslím, že jsou to bonobo, mají jaksi v čele té smečky, je vždycky nějaký starý sameček, u kterého se očekává, že má zkušenosti. Že ví, jak na to, ví, co je kde a tak dále, a nenaletí na kdejakou novinku. Tak tohle v lidských společnostech také převládalo a stále se to k tomu vrací. Přes všechnu jaksi oslavu vládí v novověku, zejména ve 20. století, fakticky v těch politických funkcích se často vyskytují lidé starší a staří, a není to proto, že není na překážku to, že třeba ty fyzické schopnosti nemají, zdaleka už nemají takové. A proto se také staří lidé v těch etablovaných, ustálených společnostech se vždycky těšili určité úctě, respektu. Ve všech starých kulturách najdete nějaké instituty, nějaká opatření společenská, která mají těm starým lidem zajistit živobytí. Počínaje tedy ty povinnosti dědiců, kteří je musí živit, až po nějaké obecní starobince a tak dále. A takže k tomu stáří se vždycky jaksi přičítala určitá zkušenost. Asi právem. Kromě toho, už jsem se o tom zmínil, starým lidem odjak živa přirozeně připadla významná role v předávání kultury. Už vzpomenete si na to, jak jsem se snažil vás přesvědčit o tom, že protože člověk se nenarodí s jazykem a se svými kulturními zvyky a schopnostmi, tak tohle všechno se musí naučit. A to, že se tohle to učení se děje předáváním z generace na generaci, protože žádné dítě se s tím nemůže narodit jako s nějak hotovým stavem. Děvčátka, prosím vás, je to hezký, že si hrajete s počítačem, jděte si hrát ven na chodbu, jo? Prosím ho. To, že ti staří lidé mají podíl na předávání například jazyka, je docela důležitá věc. Možná si vzpomenete, už jsem se o tom zmiňoval, jak je třeba předávání těch genetických obsahů
toho lidského genomu, jak je zajištěno proti náhodným chybám. No, tam je několikerá kontrola, vždycky se ta kopie se kontroluje s negativem toho originálu a tak dále a tak dále. Prostě je tam s velkým nákladem, s velkým úsilím se ten biologický mechanismus reprodukce snaží se bránit jakýmkoliv změnám. A ten kulturní organismus, ten kulturní předávání žádné takovéhle pojistky nemá. Tou pojistkou je právě to, že může být právě to, že se toho předávání účastní dvě generace. A co ta jedna zapomene, to ta druhá napraví nebo dohoní. Tohle mimochodem hraje tím větší roli, čím jaksi složitější objem, čím větší je objem toho, co se malé dítě musí naučit. Objem těch vědomostí a dovedností v průběhu historie neuvěřitelně narostl, takže dnes jaksi nepřichází v úvahu, že by tu reprodukci zvládli sami rodiče. Ta kulturní reprodukce, na té se podílí celé školství a všechny možné jaksi vzdělávací a kvalifikační programy. To všechno je tedy přenos té kultury, který je pro tu společnost životně důležitý. Prostě všechny funkce v té společnosti jsou čím dál tím náročnější a složitější, dříve nebo později musí někdo převzít. A to převzetí nemůže vypadat tak, že prostě se tam najednou objeví a začne něco dělat. Představte si nemocnici, kde by najednou ti staří opustili místnosti a přišla tam mládež, která tam jaksi najde ty přístroje a tohle jinak o tom nic neví. A tedy se na to musí připravovat. V tom předávání hrajou staří lidé dost velkou roli, jakkoliv samozřejmě rubem téhle skutečnosti je to, že to předávání je poněkud konzervativní. To, co se ve společnosti z generace na generaci jakoby přirozeně předává, je z povahy věci do jisté míry konzervativní. A mladá generace vždycky se snaží nějak z toho, se občas proti tomu však staví a snaží se to obměkčit, prolomit a tak dále. Ale zásadně je tohle asi ta hlavní, jakoby, jestli si můžeme představovat, co je přirozená náplň toho biologického stáří. No, biologické stáří jsme si sami neudělali, to je věc nějaké evoluce. Ale co je účel, nebo co je moderně řečeno, co je ta komparativní výhoda tohodle prodlouženého stáří, tak bychom asi těžko vymysleli něco jiného, než právě účast na tomhletom úspěšném předávání kultury ze vším všudy. Počínaje, řekněme, jazykem, přes mravy, chování, zvyklosti, právo, instituce, vědu a tak dále. Umění. No a konečně, takže tady je na rozdíl od toho předchozího bodu, tady je jakási užitečnost nebo jakýsi smysl, obsah, cíl toho stáří, ale jakoby účelový nebo služební, slouží k něčemu. Na rozdíl od toho, zejména starší myslitelé o člověku považovali stáří za něco, co je má cenu, vlastní cenu samo v sobě. Nejslavnějším příkladem je Komenský, který v té škole stáří, jak si se snaží ukázat, že stáří je něco, co teprve rozhoduje o tom, jestli ten život se povedl nebo ne. Teprve ve stáří se ukáže, jestli to všechno bylo k něčemu nebo ne. Komenský říká takové věci, jako že stáří je slavné vyvrcholení života. Pro Komenského to není úpadek, tak jak o tom většinou uvažujeme dnes, ale je to jakési vyvrcholení, kde se člověk zbavuje zbytečností a v těch podstatných věcech jak si vrcholí jeho vývoj právě tím, že se na ně člověk soustředí. Trošku, tak bychom mohli říct, jistě tomu patří
jakési zbavit zbavování se zbytečnosti. Víte, že staří lidé často naopak podléhají takové velmi neblahé tendenci si všechno schovávat. To je právě to Levinasovo zakrámování, které se projevuje nejen v hlavě, ale také v bytě a tak dále. Ačkoliv tím poslání by mělo podle Komenského být těchto věcí zbavovat, uvolňovat se závislosti na nich a chystat se na uzavření života. To uzavření života je pro Komenského, ale i pro celou tu starší tradici, není jenom negativní věc. Znamená, jo, tak starší kultury to vyjadřovaly šifrou věčného života nebo přežívající duše, nesmrtelné duše. To jsou různé představy, které jistě neumíme jakoby zařadit do našich vědomostí o člověku, ale jsou pro člověka zřejmě důležité, právě proto, aby závěr svého života neviděl jenom jako katastrofu, jako neštěstí. V tomhle smyslu je třeba rozumět i takovým těm slavným výrokům. Platon říká, respektive Platonův Sokrates říká, že filozofie je příprava na smrt. Filozofie je člověk, který se učí umřít, učí dobře umřít. To neznamená, že si jakoby vyzkouší tu správnou polohu na posteli, ale znamená, že jak si pochopí, že teprve tímhle uzavřením ten jeho život dostává jakousi definitivní platnost. To je prastará představa, velmi, velmi houževnatá, které se dnes ty moderní společnosti snaží zbavit a diví se, že to má nějaké důsledky. Jakmile se jí člověk důsledně zbaví, tak samozřejmě ty důsledky jsou nápadné. Když vyjdu z tohoto sokratovského výroku, že filozofie je učit se umřít. To znamená, především člověk v určitém věku se musí té své smrtelnosti postavit. Musí si ji jakoby připustit. Jsou malé děti tenhle problém nemají. Většinou se k smrti chovají velmi, velmi bezprostředně a žádný problém s tím nemají. Staré, jak člověk dospívá a stárne, tak přece jenom mu tahle ta věc vystoupí před očima. A teď se s ní musí především nějak vyrovnat. A výsledek toho vyrovnání nemůže být jenom to, že samozřejmě, že člověk přirozeně tu smrt odkládá, snaží se život prodlužovat všemi možnými způsoby, ale neměl by se mu nakonec život jaksi redukovat jenom na to, že bude odkládat smrt. To by byl, jako by se mohl stát dostat do postavení, řekněme, odsouzence, který čeká na popravu. A to lidský život rozhodně není. Proto je tento učit se umřít, znamená právě jakási snaha uvidět svůj život jako celek, vymanit se z té logiky toho postupu, a tak dále. Když Heidegger charakterizuje lidský život jako život k smrti, tak vystihuje pořád správně, mi řekl, jednu jeho stránku, ale zoufale zanedbává tu druhou. Že totiž život také je proti smrti. Že vlastně se snaží ji zbavit té definitivní platnosti, na kterou ona pretenduje. V tom prvním pohledu se zdá, že přes ní nic nejde. Ale právě tím, že člověk se snaží vidět svůj život jako celek, učí se vidět životy jiných lidí jako celky, které nekončí, které žijí, pokračují, působí,
že předtím nezavírá oči, ví o tom, že se to stane, ale nežije trvale v nějakém stínu té smrti. Proti tomu Levinas s tímhle otevřeně polemizuje a říká, že život není k smrti, nýbrž proti smrti, a zdůrazňuje tu stránku věcí, že člověk smrt odkládá, že dělá všechno proto, aby jo, charakterizuje to tím výrokem ještě ne. No, člověk žije tak, že ještě ne. A charakteristické je, že zatímco Heidegger žil poměrně klidný a spokojený život, Levinas strávil mnoho let v zajateckém táboře a přece jak si ten jejich pohled tomu neodpovídá, téhle zkušenosti. To pochopitelně už jsem se zmínil o tom, že člověk by nikdy neměl žít jako nějaký odsouzenec. Odsouzenec, jo, teď odsouzencem člověk může být samozřejmě ve smyslu právním, to je, že ho někdo odsoudil, ale zvlášť v moderní době se stává, že můžeme být také odsouzenci medicínští, kde nás nikdo neodsoudil, jenom nám řekl, že máme před sebou ještě tolik a tolik týdnů, měsíců nebo roku. I to, ať už nám to někdo řekne nebo ne, v každém případě je to něco, s čím by si člověk měl snažit nějak poradit a v tomto smyslu se učit umřít. Že to, jak si ten odklad je samozřejmě v našem zájmu, děláme všechno pro to, abychom si život udrželi, nebo skoro všechno, ale nebudeme to dělat za každou cenu. Jsou jiné věci, které mají pro nás možná ještě větší cenu než to prodloužení života. No tím se, takže jo, tak velmi záleží na tom, jestli v tom stáří vidíme jenom jakýsi úpadek, který končí tou nevyhnutelnou smrtí, anebo jestli ho chápeme jako jakési završení, dovršení, jak to lidé vždycky dělali, a můžete si všimnout, že lidé, kteří historicky pro nás mají nějaký velký význam, byli často lidé, kteří právě tímhle vynikli. Vynikli tím, že nějak svůj život jaksi že ten jejich život nějak překonal i tu bariéru smrti. O smrti můžeme především říct, že je něco přirozeného. Že? Každý živý organismus musí skončit, a to z prostého důvodu. Všechno, co se nějak vyvíjí, co se nějak mění, a zejména co nějak roste, musí někde skončit. Nemůže růst do nebe, jak se říká v češtině. A tedy je už sám fakt, že člověk se narodí, dospívá a tak dále, tak z toho zřetelně plyne, že ten jeho vývoj individuální se musí někde ukončit. My můžeme, že lidé vymysleli spoustu prostředků, jak ten konec odložit, oddálit, ale ten sám fakt je, s tím se nedá jistě nic dělat. A člověk samozřejmě, i když tohle ví, tak přece jenom má jaksi sklon si vždycky myslet, no jo, ale to musí být, ale proč zrovna já, proč zrovna teď? To je taková typická pozice člověka, jinak to asi nejde. A je tedy užitečné se podívat na to, jak ta smrt vlastně vypadá, že tak jsou druhy smrti, které jsou jaksi klidné, lidé, kteří usnou a ráno se neprobudí. Ale smrt také může být bolestivá, dramatická, tragická. A pro ty přeživší, že někdy může být tragická i pro toho umírajícího, pro ty kolem to většinou tragická záležitost je. Tady stojí za připomenutí jakási děsivá asymetrie mezi tím
vznikem a ukončením života. Vznik života je strašně složitý, strašně pracný a trvá velmi dlouho. Když to člověka zabít, je strašně jednoduché. Každý umí, to záležitost v lomku vteřiny. A není tomu potřeba žádný kumšt. Vemte si jenom nepoměr mezi tím, jak snadno se člověk rozluče v autě během pár sekund, jak ho potom po léta ti lékaři a zdravotníci dávají dohromady. Nepřiměřenost bije do očí. A tím spíš je jakoby je dobré si uvědomit, že právě smrt je něco jaksi tak snadného a samozřejmého. No a s tím souvisí také otázka, jak se k té své vlastní smrti člověk vztahuje. A tady vystupuje pochopitelně také otázka smrti dobrovolné, kdy člověk prostě přijme podmínky, za kterých se nedá žít a zahyne jaksi s vlastním souhlasem. To je ovšem velmi ne, když se to řekne takhle, tak se neřekne skoro nic, protože pod tu dobrovolnou smrt zahrneme příliš odlišné věci. Tady, abychom to nepletli dohromady, tak musíme samozřejmě na prvním místě z toho vyjmout situace, kdy se člověk obětuje. Oběť je něco, co každé společenství zná. Dalo by se za určitých okolností dokonce uvažovat i o tom, že něco podobného existuje i u těch zvířecích živočišních komunit. Že někdo se prostě vzdá života nebo nasadí život, aby pomohl těm ostatním. To je naopak něco, co je podstatné, je to, že ten člověk přijímá smrt ne proto, že je to smrt, ale protože mu záleží na životě těch ostatních. S tím souvisí úzce také hrdinství. Situace, kdy člověk nasazuje život kvůli něčemu jinému, nemusí to být jenom život druhých, ale něco, na čem mu záleží, víc než na tom uchování života. I to je věc, která se ve společnosti, bez kterých ta společnost nemůže existovat. V moderní době někteří myslitelé se domnívali, že hrdinství není třeba. To je omyl. I v moderních společnostech se to objevuje. Jsou povolání, která s tím hrdinstvím velmi souvisí. Vemte si třeba hasiče nebo záchranáře. A na druhé straně se vždycky jsou situace, kdy prostě se po člověku vyžaduje, aby vlastně udělal něco, co přesahuje, řekněme, normální vztah k životu. No, vemte si únos letadla. To jsou situace, kde toho nějak si to hrdinství je velmi třeba a když se nenajde, tak to všichni odnesou. Od toho musíme ovšem velmi zřetelně odlišit to, čemu se říká sebevražda. To znamená ukončení vlastního života, které nemá takovéhle motivy, které je motivované samo v sobě. Často se jaksi zdůvodňuje tím, že člověka prostě ten život přestane bavit, ztratí ty kvality. Moderní doba je zvyklá mluvit o kvalitě života a tak jako jsme zvyklí, že když naše kalhoty přestanou být kvalitní, tak je vyhodíme, tak vzniká dojem, že i ten život, když ztrácí určité kvality, tak jako kdybychom ho mohli nějak vyměnit, což samozřejmě nemůžeme. Proto ta řeč o kvalitě života je vždycky trošku zavádějící.
Sebevražda může znamenat mnoho věcí, dnes bychom ji velmi často asi chápali jako důsledek určité psychické poruchy, člověk není ani v pořádku, ty okolnosti nebo něco přemůže a ten člověk si sáhne na život. Jsou lidé, kteří páchají sebevraždu, protože si nemohou poradit s nějakou situací. No a konečně jsou také lidé, kteří tou sebevraždou jaksi dávají najevo, že jim ten život nestojí za to. Proti tomuhle se lidské společnosti, zejména na západě, velmi vehementně stavěly, možná až přehnaně, často právě subsumovali pod tu sebevraždu i všelijaké jiné věci, které s ní nemají nic společného. A je dobře, že moderní společnost sebevraždu nepovažuje za něco zavrženíhodného, respektive toho sebevraha nijak netrestá. S tím velmi souvisí, sebevražda je samozřejmě, už jsem mluvil o tom, jak je to ukončení života, jak je snadné, žádný kumšt, ať už mechanické, nebo chemické, nebo jaké. Tak ten sebevrah je, tuhle možnost lidé odjakživa měli, a společnosti jaksi sociálně se velmi, velmi pronásledovala, jak v které společnosti, ale většinou silně. Když to moderní společnosti se tedy jaksi nepovažuje za něco, co by si zasloužilo nějaký odsudek, minimálně proto, že nikdy nevíme, proč se to vlastně stalo. Co tím ten člověk vlastně řešil nebo domníval se vyřešit. To, co se vždycky dá sebevraždě namítnout, téměř vždycky, je to, že sebevrah jaksi přehlíží svoje společenské zařazení. Přehlíží tu prostou skutečnost, že skoro každý člověk má nějaké silné mezilidské vztahy a velmi často má lidi, kteří jsou na něm nějak závislí. Ať už materiálně, nebo osobně, nebo a tak dále. Zkrátka, ta úvaha, kdyby se měla sebevražda jaksi legitimovat, tak by patrně musela jaksi také vysvětlit, jak si to představuje s tímhletím, s těmi, kteří na tom dotyčném člověku závisejí, kteří budou z toho nešťastní a kterým to možná jaksi silně zkomplikuje život. Ale to je tak asi hlavní taková sociální námitka, kterou bychom proti sebevraždě mohli mít. Vážný problém v moderní době představuje eutanázie. To znamená, asi docela dobrý český překlad je asistovaná sebevražda. Tedy je to usmrcení druhou osobou, ale na základě vlastního přání. Tak se obvykle eutanázie chápe. Tady je potřeba především rozlišit velmi zřetelně a důrazně to, čemu se někdy říká pasivní a aktivní eutanázie. Lidé, kteří vidí zabití jenom jako tu technickou záležitost, tak mají sklon to nerozlišovat. Ale je obrovský rozdíl mezi tím, jestli lékaři uznají, že to další léčení nemá smysl a toho pacienta odpojí z nějakých těch přístrojů, a něco úplně jiného je, když mu dají benzínovou nebo nějakou jinou injekci, která ho zahubí, která ho zabije. Ten obrovský rozdíl je v tom, že co vlastně chtějí. To je úplně jiná věc, ačkoliv ta technika nebo ten způsob provedení může být podobný. Obojí vede ke smrti, ale v prvním případě ta smrt není žádaná.
ale lékaři usoudí, že to jinak nejde, že si s tou nemocí už dál neumějí pomoct, že toho člověka vlastně trápí, prodlužují mu trápení, které nemá žádnou vyhlídku. A v tom druhém případě, jak si se zabíjí život člověka, který prostě jenom si o to řekl. Tady je taková varující příhoda, takový varující slavný příběh jednoho arménského lékaře ve Spojených státech, Jacka Kerkoriana, který měl takové sanatorium, kde kam lidé mohli přijít a nechat se usmrtit. Usmrtil takhle, já nevím, 150 nebo 200 lidí. Později se ukázalo, nikdo to o tom nevěděl, pochopitelně, později se ukázalo, že bylo zajímavé, že z těchto lidí, kteří si o tu smrt opravdu řekli sami, byly 2/3 lidí, kteří neměli žádné fyziologické problémy, neměli žádnou nemoc. Prostě přestalo je to bavit. A jenom asi 1/3 byly lidé, kteří skutečně měli závažné zdravotní problémy. Tak to je jenom tak jako k tomu, jak vlastně člověk se k těmhle věcem staví. Za svou osobu si myslím, že jakkoliv ta věc je pochopitelně v moderní době závažná, protože ty prostředky se strašně zdokonalují, ta eutanázie předně ten název je trošku jako, řekněme, demagogický. Jo? Eutanázie znamená pěkná smrt. Dobrá smrt. No, budiš. Ale v každém případě ta pasivní, to, že se člověk odpojí od přístrojů, je něco, co se v té medicíně pochopitelně dělat musí a co proti tomu nemohou být žádné námitky. Naopak, dnes se často jaksi ukazuje, že jaksi přehnané, že přepínání té terapeutické péče, to znamená, že se ti zdravotníci tváří, jako kdyby toho člověka ještě léčili, že mu vlastně jako zbytečně rozmnožuje trápení, které stejně k ničemu nevede. Naproti tomu, v tom případě, kdy jaksi lékař má někomu nabídnout nebo někomu vykonat smrtící zákrok, to je něco, co jaksi, s čím jsou dost vážné problémy. A zatím, pokud vím, žádná země na světě se neodhodlala tuhle věc úplně jaksi uvolnit. Říká se, že to je tak v Holandsku, to je omyl. V Holandsku je eutanázie zakázaná, ale netrestá se. To, že by to se zatím, pokud vím, nikde nestalo, že by jaksi byla. A těch problémů je tam celá řada. Samozřejmě ten první problém je, že jako, aby to nebyla vražda, tak musí ten člověk si musí souhlasit. Což u člověka, který je v nějakém posledním tažení nebo v nějakém těžkém zdravotním stavu, se nedá očekávat. Tam nemůžete nikdy říct, jestli je to opravdu jeho rozhodnutí. Mimochodem, kromě toho se ve všech těch případech, kde se nějaké takovéhle, kde tyhle ty případy se odhalily, tak se vždycky ukáže, že tam je celá řada případů, kdy ten souhlas tam nebyl nebo byl fingovaný. Jiná věc je to, že asi, že proč má u téhle věci asistovat lékař? Ve starověku tomuhle dobře rozuměli, součást té takzvané hipokratovské přísahy, kterou všichni lékaři skládali od nějakého 3. století před naším letopočtem až do 19. století, je také to, že se ten adept lékařství se zavazuje, že nikomu nepodá jed, že nikoho neusmrtí.
A věděli dobře, proč to dělají, protože lékařství je záležitost určité důvěry. Člověk svěřuje lékaři to nejcennější, co má, to je svůj život a zdraví. A aby to mohl s klidným svědomím udělat, tak je pro mě docela dobré, když ví, že ten lékař tohle neudělá. To je jeden z velmi vážných důvodů proti zaváděním eutanázie. A v té diskusi, která i u nás občas vzplane, je to často tak, že jaksi tu eutanázii hájí zejména lékaři intenzivní, chirurgové, úrazoví lékaři, onkologové, ale mají na mysli zpravidla právě tu takzvaně pasivní. Ale protože to nechtějí rozlišovat, tak budí na veřejnosti jaksi falešný dojem, jako kdyby byli příznivci toho, že se má nemocný člověk zabít. Tak tohle je docela důležitá otázka. Myslím, že je velmi důležité, aby si tohle také veřejnost uvědomila, protože by se mohlo stát, že to zdravotnictví dostane jinou podobu. Pochopitelně, že ukázalo se také na těch Kerkorianových pacientech, velké části to byli bohatí lidé a ta celá záležitost byla docela dobrý biznis, nebo by to významný. Tak pochopitelně tady určitý zájem na tom může být. A proto je důležité, aby si tohle lidé uvědomili, co, jaké to má, jaké by to mělo důsledky. Vrátím se ještě jednou k té otázce sebevraždy po téhle odbočce. Zmínil jsem se o tom, že sebevražda je strašně široký pojem, který zahrnuje mnoho různých věcí, které se liší především motivem. Tak už jsem říkal, že oběť nikdy není sebevražda, je to úplně jiného. Je trošku zase něco jiného, je taková ta smělost a to, čemu staří říkali pohrdání životem. To je, že ten člověk jako ostentativně nedbá, vystavuje se ohrožení života a tím se získává určitý obdiv, určitý prestiž v té společnosti. No, tak někdy člověk má dojem, že některé druhy sportu vypadají podobně. Horolezci také nejsou tak úplně daleko od téhle věci. Když a jiní. Jiná forma sebevraždy, kterou v Evropě neznáme, prakticky téměř, je naopak známa z archaických společností, zejména z těch velmi chudých, kde motiv je prostě udělat místo těm druhým. V indiánských, inuitských společnostech, známe zejména ze Severní Ameriky, z Grónska a z těchto končin, kde jaksi ta zima je zvlášť obtížná a ty zásoby jsou vždycky omezené, tak je jaksi dobrým zvykem, že ti staří na podzim, když se schyluje k té zimě, se prostě seberou a odejdou někam do tundry nebo do pouště a tam tiše zahynou, protože nechtějí ujídat těm mladším. Tak to je něco, co jaksi neznáme. Je to spíš něco, co bychom nazvali obětí než sebevraždou, ale také to jaksi vytváří trošku jiné poměry v těch skupinách a rodinách. No, můžete si představit, že jaksi tam může vzniknout takový jakýsi nenápadný nátlak na to, že prostě toho jídla je málo. Vyskytuje se tedy, je to poměrně běžné u lovců a sběračů, zvlášť v těch chudých drsných končinách. U zemědělců se tohle prakticky nevyskytuje.
ale tedy v moderních společnostech to skoro neznáme. Naproti tomu v moderní době často je to právě snaha zbavit se utrpení, ukončit nějaké trápení, člověk má bolesti a tak dále, a chce to ukončit. Dnes se tedy lékaři soudí, že bolestmi nikdo trpět nemusí, že jsou dneska k dispozici prostředky, jak ty bolesti účinně tlumit, ale je to jistě důležitý motiv, který lidé často mají. Ale jak jsem naznačil, právě třeba v tom Kerkerianově případě, velmi často tím motivem není pozitivní trápení, nějaká bolest, na kterou pomůže nějaký lék, nějaké farmakon, ale naopak tím motivem je jakási prázdnota, beznaděje, ztráta smyslu. Když se člověku zdá, že ten jeho život je zbytečný, k ničemu, nic už v něm zajímavého nečeká, a tak dále. A to je něco, s čím by si jako ta společnost měla umět nějak poradit. To, čím se společnosti, řekl jsem, že staré společnosti, s výjimkou toho odchodu do tundry, se sebevraždám velmi vehementně bránily. Zejména tedy společnosti archaičtější, zemědělské, lovecké. Bránily se především tím, že tu sebevraždu zakazovali a případně i trestali pokusy oni, že sebevrah a jeho blízcí byli jaksi ztratili čest, že nemohl být pohřben mezi ostatními lidmi na hřbitově a tak dále. To platilo v Čechách až do 18. století. Tohle jsme se zbavili. Už jsem se zmínil o tom, že ten člověk, který o té sebevraždě uvažuje, tak pokud chce, pokud na tom záleží, tak by měl uvážit, komu všemu způsobí nějakou ztrátu a bolest, případně potíž. Ale řekl bych, že jim ještě se dá říct jedna věc, že totiž si člověk by si měl nejenom v téhle souvislosti vždycky klást tu vážnou otázku, jestli ten můj život je jenom můj, jestli mi tak zcela patří. Jak všichni víme, dostali jsme ho bez vlastního přičinění, nikdo se nás na nic neptal, ale tím, jak ten život vedeme, tak právě vytváříme spoustu všelijakých závislostí a vztahů, které také jaksi mají na nás určitý nárok. Každý člověk je také nositelem jakýchsi, řekněme, dluhů nebo povinností nebo odpovědností vůči jiným, kterých se samozřejmě tím sebevraždou jaksi zbaví. Ale je otázka, jestli to je jako dobře. No a konec konců je i ta námitka, že jak si zbavit člověka života je vždycky velký problém a ten jaksi velkorysý přístup k sebevraždám možná oslabuje tu zábranu k zabití druhého. Už jsem také mluvil o tom, že vůbec to zacházení se smrtí vychází dnes často z takové úvahy, že vlastně o nic nejde. A je pravda, že jo, ten, pokud je smrt konec života a nic jiného, tak skutečně by se mohlo říct,
Jenže právě proto, že každý člověk je součástí duševního světa druhých lidí a naopak, tak z tohohle pochopení smrti vyplývají také důležité důsledky pro chápání života. Pokud se může jen tak usoudit, že další život nemá smysl, tak je velká otázka, kde tahle hranice nastává. To je velká zátěž lékařů v těch zařízeních, že jak si, se po nich chce, aby to rozhodnutí udělali, ačkoliv k němu nejsou vlastně nijak ani povoláni, ani moc kvalifikováni. A pokud je život, kde se postaví ta hranice? Jestliže člověk, řekněme, po iktu, po nějakém umrtvici, který se nemůže hýbat a nemůže mluvit a tak dále, tak jestliže jaksi ten jeho život je bezcenný, tak jak je to s debilem, který se tak narodil, jak je to s lidmi nějak postiženými a tak dále. To jsou všechno velmi choulostivé otázky, které jaksi zvlášť po těch velkých zneužití ve 20. století, zneužití eutanázie, se dnes zachází přece jenom trochu opatrněji. Ale jsou autoři, kteří pořád si představují, že člověk má svůj život zcela v rukou a je jenom na něm, co s ním udělá. No a teď, když člověk umřel, tak teď je otázka, co po něm vlastně zůstane. Tak ta první věc samozřejmě je to mrtvé tělo, ten, s kterým se od nejstarších dob lidé nějak zabývali. Dokonce dnes je v archeologii a v etnologii vážná hypotéza, že teprve tam, kde jsou prokázány pohřby, má smysl mluvit o člověku. Ta hranice, kdy začíná člověk, kdy končí antropoid a začíná člověk, je samozřejmě neurčitá. A tak jako se kdysi určovala vznikem nástrojů nebo užíváním ohně, tak se je taková docela důležitá hypotéza, která říká, že o člověku nepochybně, bez jakéhokoliv váhání, můžeme mluvit teprve tam, kde se najdou pozůstatky pohřbů. Ty jsou ku podivu velmi staré. Nedávno se někde ve Španělsku odhalil takový hromadný. Protože teprve pohřeb, že víme dneska, že některé druhy lidoopů používají nástroje. Když někde, tak s ohněm je to horší, ten skutečně oni nepoužívají, ale v tom, když se ukáže, že ti pozůstalí se starají o mrtvé tělo, tak je celkem zřejmé, že tam už musí být poměrně, zatím musí stát poměrně vyspělé, složité myšlení, jakési přesvědčení, jakási, a patrně také jakási společenská dohoda, protože ten pohřeb je veřejná společenská záležitost. Archeologové prakticky téměř všechny své nálezy čerpají z pohřbu. Kdyby nebylo pohřbu, tak archeologové jsou bez práce, skoro. Ty nejstarší pohřby jsou víc než 100 000 let staré. Nedávno se v jednom v severním Španělsku, v místě, které se jmenuje tuším Atapuerca, se našel hromadný hrob, kde je 8-9 koster a je evidentní, že byly pokryty květinami. Když je tam uložili, tak je pokryly květinami. A teď ty odhady
nějaké odhady. Stáří byly senzační, překvapivé, nevím, jestli se to od té doby nezměnilo, to, co jsem četl, bylo něco kolem 350 tisíc let, což je možná ještě starší než Homo sapiens, teda sapiens sapiens. Takže pohřeb je taková jaksi jedna z nejstarších lidských institucí, které do jisté míry, dalo by se říct, člověka jaksi definují. Člověk je mimo jiné také ten živočich, který se o ty své zemřelé stará nějak. A co v tom pohřbu vlastně děláme? Jo, je tak, je to jedna z věcí, které také jsou dnes v jakési velké krizi. V Praze jsem o něj četl, že polovina, možná víc zemřelých vůbec žádný pohřeb nemá. Že jaksi se jejich ostatky se spálí a nikdo se k tomu ani nesejde. A pak se někde vysypou. Tak to je taky jako velká změna, která taky ještě nevíme, jak se projeví v chápání života. Pokud se pohřeb dělá, tak ho asi pravděpodobně na prvním místě bychom řekli, že smyslem je nějaká vzpomínka. Se lidé sejdou a vzpomenou si na toho zemřelého. Je to tedy spíš něco, co samozřejmě dělají ti živí, ti, kteří přežili. To je jistě pravda, ale v těch starších společnostech u toho také byla ještě, jo, a k té vzpomínce by dnes také patřilo něco, čemu se říká rozloučení. Často je to právě název toho obřadu, že mu říká rozloučení. To vzpomínka a rozloučení je velký rozdíl, že? V vzpomínce ten dotyčný si funguje jenom jako předmět té vzpomínky, když to v tom rozloučení, jako kdyby on tam nějak byl. To neznamená, že tam musí někde poletovat nějaký duch, ale předpokládá se, že se ho to nějak týká, nebo že je toho nějak účasten. A v každém případě se v těch starších společnostech pohřeb chápal tak, že je to něco, čím se živí postarají o další osud toho zemřelého. Ty zřejmě zemědělské společnosti vůbec, to víme tedy o starověkých společnostech, to chápali tak, že nepohřbený člověk je na tom strašně špatně. Protože jo, v tom zemědělském uspořádání se lidé věřili, že ten člověk pod zemí někde vede jakýsi stínový život, kde ho ti živí mají navštěvovat a krmit, napájet a krmit. A když nemá hrob, tak to nemůžou udělat, to znamená, že člověk je ztracený. Ještě ve starověkých Aténách, které nepovažujeme za zrovna jako pověrčivé společnost, se význam pohřbu byl tak veliký, že při jedné válečné výpravě námořní, když ten velitel té flotily dosáhl vítězství, ale zapomněl přivést zpátky ty padlé, ty, kteří spadli do vody a tak nevylovili a nepřivezli je zpátky, tak ho aténský soud osoudil k smrti, ačkoliv v té bitvě vyhrál. A také ho opravili na místě. Právě proto, že jaksi se prohřešil na těch zabitých, kteří teď nemají hrob. A význam hrobu stačí si, když čtete Platonovu, Sokratovu obranu, tak Sokrates, když se chce legitimovat jako řádný Ateňan, říká, i já mám své hroby a ohniště. Ten hrob je něco, co jaksi člověka identifikuje, co ho vlastně mu dává jakési občanské právo. Vedle toho smyslem těch pohřebních obřadů, jiných zase, bylo patrně také oddělení živých od zemřelých. Jakkoliv, že tak můžeme spekulovat, že v celé té představě hrály roli nějaké řekněme, vzpomínky nebo sny, které lidé měli, když jim někdo blízký zemřel,
A měli dojem, že se ten člověk jakoby vrací. Od toho mají Angličané anglický název pro strašidlo je revenant, ten, kdo se vrací. A myslí se tím právě ten jaksi nespokojený neboštík, který se vrací mezi ty živé a něco po nich chce. Něco, co mu upřeli, nebo co měli, co mu jsou dlužní. A tak k tomuhle tomu se pohřby také sloužily. Jedna z takových archeologických záhad ve střední Evropě jsou takzvaní skrčenci, tedy mrtví, kteří byli pochováni svázaní do kozelce. Jedna hypotéza říká, že to svázání do kozelce vlastně znamená návrat do té předporodní polohy, se tím jakoby to tělo pohřbívá v tom stavu, v jakém bylo před porodem. No a druhá říká, že to je proto, aby nemohl ven, aby nemohl jako obtěžovat ty živé. No a teď je jako, že tak, to je taková zvlášť, že tady je to vyložit, kde ten zemřelý se stává jakýmsi ohrožením, jakýmsi nebezpečím. Existuje ve staré literatuře, najdete představy, že toho, jak se toho zemřelého je potřeba zbavit, protože on by mohl si pro vás přijít a jak si vzít si vás k sobě a tak dále. Prostě velmi živá diskuse o tom probíhala a ty společnosti to různě řešily. Pokud vím, tak tohle to nevím, že by někdo uvedl do souvislosti tuhle tu obavu z těch revenantů a třeba spalování mrtvých. To myslím, že tak není, ale v každém případě ty staré společnosti byly pevně přesvědčeny, že život se smrti sice jaksi uzavírá, ale neznamená definitivní úplný konec. A tak máme, jo, prostě, když přijete na hřbitov, tak tam najdete ty nápisy, pokoj jeho duši, ať odpočívá v pokoji, a ten nejčastější nápis, zde odpočívá Anna Nováková, který se píše na náhrobky už nejméně 10 000 let. Existují náhrobky, které jsou skoro 10 000 let staré, kde je tento nápis. Prostě. V každém případě ten tam jako... Když zůstaneme jenom u toho důsledku, který způsob pohřbívání má na tu společnost, tak nemůžeme podcenit význam, který to má pro život jako takový. Kde jestli se tedy jestli se zemřelého budeme bát, nebo jestli se o něj snažíme nějak postarat, jestli se s ním chceme rozloučit, se s ním chceme nějak vyrovnat a tak. Tak to je vlastně to první a nejdůležitější, ale jistě obtížné. O něco snažší je to s tím ostatním, co po člověku, po zemřelém člověku zůstává. A to je především dědictví. To usedlé společnosti, že tak, když se v těch archaických společnostech se obvykle rozlišuje mezi majetkem, který byl jakoby osobní, to je zejména zbraně a možná šperky, které se těm zemřelým dávají do hrobu. Jo, ty se nedědí. A naproti tomu je tedy ten ostatní majetek zejména nemovitý, tedy polnosti, dobytek, stavení a tak dále, lesy, které se dědily. A už jsem tady o tom mluvil, že tvořili vlastně jakoby základ obživy celého toho rodu. A tedy to, že my to dnes vidíme tak, že majetek někomu patří a ten ho pak někomu odkáže, pak se z něj stane dědictví, až když ten majitel zemře. My staré společnosti to viděli obráceně. Ten majetek pořád patří vlastně těm zemřelým. A my jsme tady, a ten, kdo na něm teď právě žije, jakýsi dočasný správce.
který má povinnost to předat dál a postarat se o to, aby to bylo řádně, aby se na tom řádně hospodařilo a tak dále. Tohle je něco, z čeho i čeští sedláci žili až do kolektivizace v 60. letech. Na venkově se pamatuju z dětství, tahle představa byla naprosto samozřejmá a si neuměl představit, že by to mohlo být nějak jinak. Tohle má velmi zajímavou historii. V těch nejstarších ještě právních dokumentech se předpokládá, že to dědictví je automatické. Teprve v Římě, teprve v 12 deskách, na 12 deskách se objevuje představa závěti. To znamená toho, že ten zůstavitel může o tom dědictví rozhodovat. Může rozhodnout, kdo něco zdědí a kdo ne. V těch starších společnostech nic takového nebylo. A naopak to bylo tak, že některé společnosti ten majetek dělili, jiné ho nedělili a přisuzovali nejstaršímu, výjimečně také nejmladšímu potomkovi. V moderní době nás to dědictví za stolik příliš nezajímá, ale co, na čem jako, se spíš jako bereme vážně, je něco, čemu bychom mohli říct dílo. To, co ten člověk udělal. Tak to tady nějak zůstane, když ten dotyčný umře, a teď je otázka, co s tím. Jsou věci, které ten člověk udělal, které se nedají jakoby převzít. Když, tak se prostě vyhodí, že? Co s tím. Ale pak jsou věci, které mají nějakou trvalejší cenu, dílo, ať už je umělecké, nebo vědecké, nebo literární, nebo jaké. A teď tedy vznikají samozřejmě všelijaké spory o to, kdo do jaké míry. Moderní společnost je zařízena na to, že to dědictví se dá dělit. Různé společnosti se liší také v tom, jestli si můžete vzít dědictví, ale odmítnout dluhy. Většina společností říká, že dědictví se musí převzít v celku. To znamená i s těmi dluhy. Ten dědic ho v moderním právu může odmítnout, ale nemůže si vzít dědictví a odmítnout dluhy. No, tak to se týká většinou jako velmi zácných lidí, mála lidí, velkých vlastníků a tak dále. Ale nesmíme zapomenout také na to, že po člověku zůstává jakési anonymní dědictví. To, když se dnes řekne dílo, tak tím především myslíme jakoby autorské dílo. Něco, co ten člověk udělal, pod co se podepsal, o co může být spor, ale co mu jakoby opravdu patří. On je původce té věci. Anonymní dědictví je něco, co jaksi neumíme nikomu přisoudit, a přece tvoří to hlavní, co všichni sdílíme. Takhle jako takové anonymní dědictví vzniká třeba jazyk. Jazyk, který se stále mění, do kterého přispívají nejrůznější lidé, nikdo neví, kdo přinesl první nějaké slovo nebo nějaké úsloví, nějaký obrat. To jsou všechno věci, které tvoříme nějak všichni nebo mnozí a které vytvářejí, které jaksi modifikují to, co se předává třeba v české společnosti, jako česká historie, česká kultura, český jazyk a tak dále. Česká literatura. No a tak bychom nakonec, a tím bych teď, tohle něco, o čem vlastně moc nepřemýšlíme, tohle to se sem nazval anonymním dědictvím, ačkoliv velmi pravděpodobně je jádrem toho, čemu říkáme naše identita. Jako Češi si můžeme představovat, že naše identita jsou Hradčany nebo, no, já vím, Národní divadlo.
Ale i to jsou vlastně kolektivní výtvory, kde se, na kterých se podílelo pár významných lidí a tisíce nevýznamných. Ale právě tak tím národní identitou je způsob, jakým spolu jednáme, způsob, jakým žijeme, jak se potkáváme a tak dále, oblékáme, jíme. A tohle všechno jaksi patří k tomu, co nás činí. A kde si lidé, kteří si tohodle neumějí vážit, tak o tu identitu přicházejí. Protože se jim pak může stát, že se řekne, že tou identitou je jenom jazyk, nebo jenom bydliště, nebo jenom něco. A tím se, jak si ten pojem identity vlastně rozplyne do jakési mlhoviny. Tak je dobré si uvědomit, že takhle vzniká ta identita, do které jsme se narodili, a kterou se tak nebo onak nějak, jo, nemusíme na ní zrovna přísahat, ale máme ji a jsme rádi, že ji máme, protože nám umožňuje vystupovat víceméně jako svéprávní lidé. No a s tím samozřejmě velmi souvisí, že právě ta identita je něco, z čeho člověk žije, přinejmenším tak, jako žije ze svého platu a z toho, co jí a pije. Tak to je to, co jsem vám dnes, kolegové, kolegyně, chtěl říct. Mějte se hezky, děkuji vám za pozornost a příští pondělí se potkáme.